Od pondělí 17. května 2021 COVID-19 pravidla se mění. Od pondělí 6 lidí nebo 2 domácnosti se můžou setkat venku. Až 30 lidí se můžou setkat venku. Restaurace se mohou otevřít a obsluhovat vás u stolu. Zábavní aktivity mohou se otevřít a můžete navštěvovat kurzy pro dospělé a sportovat skupinou. Můžete zůstat v hotelech a až 30 lidí se může zúčastnit svatby a dalších důležitých obřadů. Okolo pohřebu není žádný limit, jen prosím se skontaktujte s tím, s kým to konáte. Cestování je stále omezeno a pro více informací byste měli navštívit vládní webku. Pokud je to možné, pokračujte v pozorování ruce, obličej, prostor. Ve svém domě nechte otevřená okna, abyste měli větrání, když máte návštěvu. Prosím, nechte se očkovat, když vám vakcína bude nabídnuta. Děkujeme vám.